Vím, že když jsme tenkrát byli při Mladý Boleslavi, tak tam jich dělali těch aut za směnu 400 a my jsme tam byli tak nějak kolem 5. odpoledne, to byla odpolední směna a už měli více jak půlku do toho. A jenom nebyli, jo, když se jdeme koupí 400 za směnu a to je vlastně Kištěn. Hele, jaký skoro jsem udělal. Míčku, máš tam to pivo mrazat? No, Kubo. Tak, konec. Nebo já to počítám.